Zdeněk Svěrák a Ladislav Smoljak mají vedle své bezesporu záslužné práce na zachování odkazu Járy Cimrmana. Na svém kontě také několik úspěšných filmových komedií. Možná, že byste mi mohli klidně napovídat. Maričku, podejte mi pero, Na samotě u lesa, Jáchyme, hoď ho do stroje. Ano, Kulový blesk a Rozpuštěný a Vypuštěný. My jsme se ale rozhodli pro film, který přišel do kin v roce 81, komedii Vrchní prchni. Možná nevíte, že tato komedie získala v roce 85 na 10. Mezinárodním filmovém festivalu humoru ve francouzském Chamrouze cenu kritiky a cenu za nejlepší filmový scénář.